SOS lidi, tady vás vítám u videa. Jsem Skateu, teď vám vysvětlím, jak se to hraje. Moc si to nepamatuju, tak si přepnu na jiný. Počkat. Vytvořím si novou postavu. Počkat, nedívejte se. Create account. To vám tam naběhne. Třeba si dám tady ten oblak. Třeba tady ty vlasy. Třeba tady tamhle. Save play. Dáme. A najednou tady se objevíte. Tady běhne k vám tady ten. Říkejte mu, co chcete, já to přeskáču, jo. A dostanete tady toho. OK, no máte. Kliknu. Buď ticho, jo. A tady s tím zautočíte do tohle. Pium. Můžete dát buď tady to, nebo tady to. Neútoč. Je to nehezké. Chytíme si ho teď. A řekněme, že jsem bab. Pak vám ukážu ty spely potom hned. Jak doběhne to, OK. Mám 2 a vylevluju si tady toho training. Tady to já chci, aby tady ten byl rychle vyvinutý. Tady tu hru. Tak si dám ještě tady to. Jo. A teď to by mělo nechat hrát samotného. Já vám ukážu tady toho rovnou vyvinutýho. Continue. Vypadá. Tady toho máme vyvinutýho. A je silnej, vážně silnej. Super silnej. Bude se útoč do nějakého. Tady to je zrovna proti mě dobrý. Tady toho máme já teď celkem. Jeho hra. Za toho Hydrousa. Nevím, jak se to čte. Ne, mi to jedno. No, ušel. Cože, on ho nezval. No, to asi takové, cože. Chytím si ho, protože se hodí mít nějakýho. Nepřejmenuju si ho. A jdu sebe. A to bude. Nejspíš z toho udělám sérii, tady to bude už konec.